Kam půjdeme? Půjdeme lazy? Proč se nemůžu připojit? Proč se tady rozbitý? Pojďme lazy. Ano. Lazy, dobře. Je lazy, to je bez lokace pro nás. Mhm. Nejlepší. Nejvíc. Tak jako minulá hra, prostě hezká výhra. Prostě, jako pár lidí asi bude, no. A já mám úplný blbosti, mám kámo M-ku a nába do M-ky, no to dobrý. Já mám medkit. A sakra, to je dva hra. Fu. Je to docela hodně lidí. To bylo po tobě Galadusy, to je hunting gun? Jo, to bylo ode mě. Já mám to parkoviště, potom týpci nějaký. Běžím to byla glase. O, oh, teďka byl někdo, někde u mě, nevím kde, ale... Tenhle jsem mrtvej. No. Oh. Jo, jsem mrtvej. Běžím. Běžím tobě. Běžím, ne, dodělávám je. Běžím, kde je? Nejde, dobrý, mám. Ondřej, neblokuj, ježiš. Snaha, máš 6 sekund, 5 sekund, 4 sekundy. Ondřej, zvedej ho, rychle zvedím. Já tě pohýdám. 3 sekundy. Jo, díky. Dobrý, nice, kámo. So close. Kámo, náber filmy, prosím. Díky. Tady. Tam jsi měl to, tam... Kam týpek, no skin. Já vidím. Mrtvý. Nice. A. O, pumpa, kámo, ne, pumpa, konečně pumpa. Konečně. To si dva jitmí, kam nefunguje to? Jo, je to broken, ha, vidíš mě druhu normálně. Tady ještě avdíčko, bra. Beru tu druhou. Kámo, dívej se prostě. Týpek nahoře, na střeše. Kámo, dívej. Jo, já nám šup se na to ale. Na střeše tam to velký obrák. Na tý velký, ale tý menší. Na tý, úplně teď na tom nejvyšší. Vidím ho, jdu k něm. To vítám. Jo, taky ho vidím. Pošilek, lasi, pojď spolu. Kámo, je bez shieldu. Jakože musím tam mít, ale to se nejde hitat tam. Ty varo! Proč? Prošel kámo mojí zdi, kámo. What the fuck? To jsem viděl, ale já jsem že jo. Tankový hit, já Galatus. Tam prostě hodím já zeď a prostě týpek, don't care. To bylo nutný, třeba byste umřeli. Kámo, teď jsem do něj přímo solil. Máte třeba nějaký heal, když tak pro mě? Nemohl jsem riskovat. Mám medkit. Mám pět, pět. Prosím. Já ty máš mý. No tak, let go. Hodím ti buky bombu. Já se zabiju, ty mě revivneš. Galatusy, prosím, nemáš náboje do SMGčka, nebo do shotguny? Mám náboje do SMGčka. Pojď tebe na ovdíčko lidi. Dáš, prosím. A kolik potřebuješ? No, kolik mi dáš? Mám jeden zásobník, mám 30. Já mám jeden zásobník a pak mám 36 okay. Nábojů. A ještě bude pár nábojů někde možná, náboj do MK paráda. Potřebuji náboj do shotguny, já nemůžu střílet se shotgunou. Tak sem pojď. Tak jsi našel nějaký náboj do shotguny. A kolik máš? Počkej, přebiju si to jako, a dám ti jich mám jakože 5 těch nábojů. Přebitých je, takže dosáhá ryb, no. Ty máš 3. Ryb náboje. On tady mám 0. Takže dosáhá ryb, tak jsem teď jel. Ok, prosím si, heavenu, jde mi heavenu. Mám kámo, hunting normálně, ne, paráda, hunting je dobrá. Je tam dort, že by se zdal. Tak jo, disco, paráda. Disco, party, disco. Zaci, díky moc za dvě, díky moc. Máš tady, když tak dort máš, nebo potřebuješ i helpka, tak se vem. Budu moc rád zazvanit, že měl, ještě. Pady dort, paráda. Yes, dáme rušat tady, wow. Tak kámo, šli tady, ečko, pej si, ještě. Tak jeden ukousnu. Dobrý, super. Nice, kámo, paráda. Paráda. Kámo, tak kámo, můj barák. Jo, vidím dýpky, asi. Tam ten most nějaký divný, what the fuck. Teda se ještě tak nějak... Jo, vidím dýpky, u toho... Vysoké jsou dýpci. Kdeže? Pojďte. Udasty? Pojďme autem jedním, pojďte. Kdeže s tou? Udasty, jo, udasty. Počkej. Já se nás vidí, počkej, kámo, počkej, prosím na mě. Ten dostal hit, dostal hit. Jo, vidím. A na mě jdu toho stromu, no skin jeden. Ještě jsem zrchl ten shooter. Pojď to ještě berte autíčko a nech ním, prostě vyrašujeme autíčkem. Já okay. Nejdu autíčkem, já tam prostě. Jdu potom dole, jo? O, kámo, těsně vedle. Ten dole sniper. Dal jsem mu headu tam tomu jednomu. Nahoře? Jo. Je to někdo myslíš? Je to někdo, jo počkej. Jo, tady dole je, no. Mám kámo klingery, o, sakra. Díky. Sorry. Kde je? Tak jsem ještě házej další. Kámo, to byl můj kill, kámo. Nebyl, já jsem předěl hit z huntingy, ten nebyl boltka. Tvůj. Asi boltku. Máš to boltku, Lego, kdyby si chtěl. To ty typku tady, jo. Tak rybme kleto se. Zdrhnu. Tak nevadí. Já jsem jednoho knoknul tam. Já tady někdo zvádí párem, a nevím kde. Je to bez kolony. Tady je. Tady je. A.
Moje věci! A ty druhý? Pohodkne. Nice. Kamo ne. O ne. Aaaa! Odkaď. Odkud? Někde z Včka asi. Zvedni ho. Počkej, zvedni ho, já pěkuju. Z Včka se říkali? Myslím, že je to dvojtý. Z Včka myslím. O, jo, z SVčka. Pěkuju zase. Tak je to. Kamo, kamo hit, kamo hit. Kamo, Ondry, nemůžeš nás prostě povídat. Mají hity, mají hity týpci. Máme taky, jsi taky dostali, já jsem taky dostali kvůli tobě. Já tady zvedám, jak mě máš lídat, a ne, že mi tam necháš poslat raketu a potom. Víš, a kde jsou? Tady jsou. Maj... To městečku? Jo. Hejda má hej do shieldu jako docela velký hit. Jdu k ním, jde prostě vyrašovat. Oh, Mike má boltu taky. Mhm. Já se to nesvědčí, ok, to nevadí. Takže konkrétně jsou ještě jedno. Tady v tom baráčku, tak v tom broken. A je jeden? Ne, nevím, ale se jako mega, nebo takhle. Vidím jako, že má prdele. Kde je ho? Nevidím, kámo. Tady je rovně. Dostal do těla, dostal do těla boltu, teda tou. Hantingou. Kámo má raketu, pozor. Nice. Nice, mám kill, dobrý. Ezák jeden špatný. Či jdeme hunting já. Jsou dole, všichni? Už všichni umřeli, už jsou mrtví všichni. Dobrý, kolik máte si tak surovin? Tohle 456. 114. No. Ok, tak to, dobrý. Já mám celkově 180. Je zóna. Nikdo nevzal to alpíčko, co? Nakonec. Ne. Horší je hápka. Tak já mám to je... Ježí, dobře no. Můžete nabrat do toho, do šedgany ještě. Ale pojďme si. Já nemám. Pojďme si, tady ještě jedna. Vem si to klidně. Vem si, vem si to pumpu klidně. Jiný mám všem vyrušit gany? Hele, mám jich... Dáme týpek, dáme týpek! Jde. Autíčkem dokonce nám jde. Doplazil se. Ale jdeš v další zóně. Autíčkem, tady je týpek s autíčkem jede. Kamo, hej kamo, hej do shieldu. Mě kamo hejtej, oba dva. Hej, Galtu si vrátí. Najhejtej. Ještě jsou další týpci, Ondry záda. Ondry, pojď letek, Ondry, on hned u mě. Ondry, počkej. A ty se vykašli. Hlava, Ondry, hlava. Záda, sejmou tě. Kam mám další hlava, dobrý. A kam mám dvě hlavy. Mám dvě hlavy. Ondry, prosím, pomoct. Mám dvě hlavy, jdu k vám. Tam někoho máš? Jo, tady mám dva týpky. Jo, okej. Možná jedem jednoho. Někde dole, já nemám materiál. U mě týpek. No skin. Já nemám materiál totálně, já nemám jak... Já ani náboj už nemám. Protože mi nic nedáte prostě. Kam hoře, omřete. Jdu k vám, hoře, jdu k vám, okej. Mamo. Dobrý. Dobrá, mám kam 5 kilo, dobrý, paráda. 9 míček. Nice. Hej, vy jste říkal něco o autíčku, ne? Tady autíčko, mě. Já jsem to možná tak nějak při tom, co jsem od toho týpka střílel, rozbil. Tam je autíčko, Ondry? Ne, tady ještě ale umřel někdo. Tady ještě někdo umřel. Tady jak jsem já. Já, Ondry, zóna, umřeš. Počkej. A máte healing, když tak to byste vzali? Já mám 3 bandáže. A, bez okay, to jsem ještě jednoho týpka zabil, takže by tam něco mohl mít. Tak kamory, tady ten můžel. Já jdu do zóny, hoší. Nevím jak vyhle, já jdu zóně, ale... Jdu, protože jsem to lag do sakra. Ne, ani materiál. Je to je fialová bota, ty bys chtěl? Monro, v pohodě. A přes zpátky nejdu. Ok, posíhám. Čím mám bouncery, kdyby něco, tak počkejte, mám bouncery. A, stíhám mi tak. Tak je nice, mám paráda. To bylo strašný kátusy, vy jste mě tam nechali, proti dvou jsem odpíhal. Hele, a já jsem neměl materiál, ani nám... Jako Lego, abych to... Lego. Aby jsme to ujasnili. Já vím, že jsi šel po tamto, nevím. Ne. Dole, ještě by... Tipsy dva, dole. A obo jsem do hlavy. Dole, pod náma, do skyni. To byli teammatei. No skyni, no. A zase mi dvě hlavy. No jasně, já myslím, že tam nechali samotnýho, že jo. Tak ticho, mám kamo tři hlavy, mám bezky, dobrý. Já to jednou říkám. Spokojený. Jo, v pohodě. Dobrý. Nechále, kde jde miníčko, tak se vám. Ok, no tak já mám, nemám jako úplně místo, tak beru se. No tak je vypiš, jo. No tak jasně. Viděl jsem možná na 250 z mýho pohledu. Někdo jsem si jistý. To possible, docela. Jakože na tady tom kopci, jak přede mnou úplně. Hoši, prosím, můžu od vás třeba pár raket? Mám raketomet, zlatý. Mám 4. Tak prosím, dejme. Máš na kopci 4. No, nevěděl jsem tady. Vyhodíte se rakety, dobrý. Tak, díky moc. Tam jde čestka, ale to cenu nemá to cenu. Nemá, no nevím. Kámo, střelba by to někdo byla, se mi zdálo. Povím to, co nemá. Tak to byla, no. To bylo někde stealthy ještě. Ale USBčko nechci. Nějaký USBčko? USBčko. USBC, kam kusí USBC. A ty se dole. Kde konkrétně? Tam dole přímo. Esko. Tam dole. Už je po týhle, když si připojíš, okay. Tak můžeš. Dáme, jak já mám markety. A s tím chybou rašoval radši. Ale já nejsem úplně u vás, jo? Tak počkejte. Já bych to rašoval. Nerašuj. Raš. Když si budete rašovat, tak já vám nepomůžu, protože nejsem nic. Nerašuj, kámo, fakt nerašuj. On to rašuje, ale už on tak víc za ním. Kámo,
Kámo, to si děláš ráno, to byl můj kill. Pistolko, jo? Ne, kámo. Tam jsem takže ty psy restovali, že jo? A tam prostě jenom vystřelil první, já jsem také už umířil. Myslím, že ještě někdo střílel někde z SVčka. Prostě ti potřebuji tam pár toho materiálu na boj, když tak, nechat. To je mini čelivky, já beru já. Jo, nejde tam nějaký materiál navíc, to bylo taky dobrý. Já mám full materiál dřevo. Já mám 100. Já mám 100 dřeva. Taky dobrý, no. Jo, tak já vám potom dám. Super, dobrý, ne. To tady je hevina, tady je hevina. O, oh, no tak, to si, o, oh, dobrá, nevadím. Tady jsou další věci. Ještě. Máte ještě pár nabijů do toho, pár nabijů do huntingy, prosím. Mám 43, a tady budu tak nějak. Je tady 900 dřeva, jo. Tak už prosím pár nabijů do huntingy, prosím, jenom pár lego. Dřeva, kde máš 900 dřeva, tady to? Máš. Do huntingy, Jo, mám jich 10 jenom. Tam, hej, tam jsou další věci. Mám pár nabijů. Už to kamo, to nada, dobrá, ještě nejde. Huntingy, dejte, já nemám, že mám vůbec nabijů do huntingy. Jako vůbec? Mám, to ještě 32. Už nic, to za mini shieldy. Mám se šibati pro mini shieldy? Jo, vem je. Já mám 8, no, že? To je v podě, máme 8. Ale koně vem. Ale budem potřebovat. Tak to by jenom jeden, no takhle, tak stejně se to hodí. Vem toho někdo ale. Musíte někdo vzít, já si byl tady mám. Tak já ho vezmu, no. Mám místo. Jednu bandaž taky nemám, co jenom schovávat, co? Ale tak, jak chceš? Ale 5 lidí zbylo. Už 5 lidí. 3 jsme proti dvou. Nice. Kámo, to vypadá dobře, to vypadá dobře, to vypadá hezky. Určitě minulou hru jsme vyhráli, nebo ne? Jo, vyhráli jsme minulou hru. Nice. Kámo, paráda. Hej, prostě jakože výherní trio, je fakt dobrý. A jako jsme ani neměli toho čtvrtý, jo, to jsme mi přijde taky raději. Vlastně. Nebo jsme kámo čtvrtýho, nepotřebujeme, čemu potřebujeme, jsme tři dobrý. No, jasný. Nevím, kde jsou týpci, to je možná. Budou v tom fotbalovém hřišti. Je to zap, je to možný. To budou dva nosky, nic tam budou klečet jako keříky. Kámo, pochybuji, právě že nebudou. Je to možný, ale nevím, no. Takže uvidíme asi, no. Hlavně bychom nemohli nějak blbě a hloupě. Jo, no. Můžu tam prostě ještě potom barat těch raket, když tak? Tam by velký shield. Je tady, jsou v tom, tam. Pušujem. Jo. Pušujem. Já umřu, ne. Ne, já umřu, to si dělá srandu. Martvej. Ne, můj kill. On by zvedni mě, prosím. Jdeš pojď. Někdo? Ber ho ty. Ne, byl jeden, byl. Dělej, co stav mě a zvedni. A Galaxy. Ber ho. Já jdu. Tam jenom tady raketa, ne? Tak já mám, jo. Jo, je. Tak já mám, počkej, jo, dobrá. Kdo má tu klavesnici dinu, hej, nevím, jak to myslíš. Já mám takovou, jakož dosáhnu hlas, ale tak, sorry. Já jsem po něm začal střílet, M, to byla strašná chyba. Nemáš nic, ale to se nahýl. To meníčka. Můžu prostě mít potom ještě třeba. Jo! Vidím týpka, vidím ho. Já tak počkej, Andri. Kde je? Sakra, nevím. Kde? Vevnitře, okay. Pastě. Pasti. Kde je dovnitř? Ježišmarja, ten týpek. On je v tom, počkej, to nakladá. Počkej. Já mám trapnou, Andri, počkej. Ne, počkej. Umři. Nej, trapnou. Kamo. Nice, kámo, vyhrá! Kámo, 4 HP mám! Všechny kraje se vyžere. Kámo, yeah. Dobře! No, to je hezky, my!